Libore, bohužel jsme prohráli a obraz hry tomu úplně neodpovídal. Já bych ten hokej musel vidět celý ze zhora, takhle nemůžu říct, ale mě to přišlo, že to bylo vyrovnaný zápas. Jako rozhodli nájezdy jako s týmem jako je Třinec. Samozřejmě za jiných situací bychom asi ten bod brali víc a teď ale potřebujeme doma bodovat za 3, no, co se dá dělat. Co se nám tam stalo, že víceméně tam před námi byla už jenom prázdná brána, ale my jsme nedokázali puk do sítě dopravit. Čím myslíš, že to je? Já nevím, no. Víc asi otázka na útočníky. Já jsem prázdnou bránu zrovna dneska neměl, ale oni samozřejmě všichni strašně chtějí a jestli jim to trošku sváže ruce, těžko říct. No, jako, těžko říct. Teď nás čeká velice důležitý zápas ve Varech, co od něj očekáváš? No, já očekám tuhý boj o každý metr ledu, no. Já si myslím, že nic jiného to nebude. Myslím, že máme šanci, když předvedeme podobný výkon jako dneska na body ve Varech? Tak my si myslíme, nebo v týmu je dobrý duch, že máme šanci vyhrát s každým, hold. Vlastně někdy buď máme trošku smůly, někdy trošku nešikovnosti a tady nikdo nic nebalí.